Nejde mu tak dávno, co jsme tu měli menší bullshit videjko o jednom nejmenovaném headsetu. A i přes přítomnost ostatních se video v celku pohedlo. Doufejme, že dnešní recenze bezdrátových sluchátek Sennheiser HD 4,5 dobře, se bude tohoto trendu držet. Myslím si, že při návrhu tohoto kusu se zaměřili především na co nejefektivnější design. Celé jsou prostě matné černé, ale s minimalistickými stříbrnými detaily. Díky čemu už se za ně nebude muset stydět ani nějaký businessman na pracovní cestě. Použití na cestách či ve společnosti také napomáhá složitelná konstrukce. Jeho konstrukci tvoří kvalitní plást, povolený náhlavní most a příjemné výstilky. Bohužel má autor této recenze moc velkou hlavu a tak jeho stížnosti na lehce vyšší tlak na uši přeskočíme. Kdo by to řešil? Osobně mi ale sednul velice dobře a drží na hlavě i při běhu. Dobrou zprávou je i nízká váha 253 gramů. Veškeré ovládání probíhá přes pravé sluchátko, které je vybaveno řadou tlačítek pro ovládání, 2,5 mm jack konektorem a klasickým mikro USB pro nabíjení. Bohužel nemůžete nabíjet a zároveň poslouchat. Když jsem to zkoušel, tak ty sluchátka se automaticky vypnou. No, pak tam máme taky duální omnidirectional mikrák, no ale už k tomu se ještě dostaneme. Úžasně krásný čistý zvuk. I přes noise cancelling funkci a velmi dobré odhlušení se stále dá vést smysluplná konverzace s člověkem bez zbytečného řvaní. A jelikož jsou naše recenze sluchátek vždy brány lehce do extrému, tak si tuto funkci vyzkoušíme v našem osobním letadle. Dobře, letadlo to sice není, ale jako benchmark pro sluchátka nám to postačí výborně. Noise cancelling funguje vlastně na bázi obrácení fáze signálu. Aby toto fungovalo, musí se zvukové vlny co možná nejpřesněji překrývat. Zároveň je ale také potřeba možná co nejpřesněji udělat záznam okolního ruchu. Z těchto i jiných důvodů se efekt noise cancellingu používá především u basových tónů, jako je aerostatický hluk, nebo podobné efekty třeba při jízdě autem. V našem případě se ale jeho hlavním problémem stalo ovlivňování kvality zvuku. Při zaplém noise cancellingu se hloubka zřetelnosti detailů výrazně snižuje. Zvuk pak někdy zní, jako by prošel dosti zvláštním ekvalizérem. Nejvíce tuto ránu utrpěly středy. Méně pak basy a vokály zůstávají dosti podobné. I přesto, že je snížení kvality znatelné, si myslím, že v rušném prostředí se stále vyplatí ho zapnout, získat tím vyšší čistotu zvuku za cenu detailů, které ale stejně v tom duchu není slyšet. Jinak velice dobrou zprávou pro spolujezdce bylo, že ani jeden z nich neslyšel nějakou z těch japonských věcí, co Denžo poslouchal. Upřímně, dost je to irituje, když to musím slyšet. Ale nějak Jo, cancer hudba. Takže i velice peprné zprávy nebo zvrácené písničky zůstanou jen pro vaše uši. Co ale pro vaše uši nezůstane, je to tourování motoru, co nám tady předvádí Dave. Jinak sluchátka je možné připojit jak přes Bluetooth, tak i přes kabel. Ten je dost zvláštní svým tvarem. Jedna strana jde do sluchátek a má 2,5 mm a integrovaný zámeček proti vytržení. Mezitím druhý konec je běžný 3,5 mm jack. Tyto vlastnosti ale dělají z jednoho kusu drátu za pár korun komunitu za $18 nebo tady $10 na AliExpressu s měsícem čekání. Nabíjení z 0 na 100 zabere asi 2 hodiny. To je asi tak kolikrát? 120x víc, než tobě zabere zrychlení z 0 na 100, Dave? Asi tak. A vydrží vám tak 21 až 22 hodin poslechu hudby, což je solidní. Hlavní nevýhodou bych asi viděl, že se nedá zároveň nabíjet a poslouchat. Když jsme to zkoušeli, tak se vždycky sluchátka vyply. Připojení k telefonu provede tak, že prostě déle prodržíte to zapínací tlačítko, čímž přejdete do režimu párování. Pokud máte mobil s NFCčkem, tak stačí jenom přiložit mobil k tomu NFC tagu, zapnout si Bluetooth a instantně to prostě máte připojené.
Pojď sem. Pojď. Já vím, že ho nemáte rádi, ale tam jsou diváci, lov. Jen zmíním skladby Elan, Monody, High Hopes, Ghost and Stuff a nově také Who Killed You and Owen. Test byl jako vždy prováděn na základní desce Acerog X370 Gaming K4. Snad jsem to napsal správně, ale docela i dobře řekl. Mimochodem, bylo to dělané pomocí kabelu, u kterého byl samozřejmě vyplay i noise reduction, z důvodu, o který se zmíním po trochu později. Zvuk obecně hodnotím jako kvalitivní. Stále ještě ovšem nedosahuje určitých kvalit mých HD 555. V případě extrémních výšek jsou tak trošku znatelně limitovány svým frekvenčním rozsahem. Od 16 po 22 kHz. Tohoto faktu je možné si všimnout například u skladby Dream On od Postmodern Jukebox, kde hlas zpěvkyně v čase 2 minuty a 25 sekund tak trošičku začne lechtat. Celkově je zvuk tedy čistý a dobře prokreslený, ale pro velikost mušlí ztrácí na prostorovosti. Vokály díky tomu zní vystřiženě z okolí a pocitově tak vystupují před nástroji. Pojetí bas, treblu ani výšek není výrazně zkreslené, sluchátka mají tedy vyvážený zvuk, který by jim kdekdo mohl závidět. Jo, dobrý, stačí, super. Protože velkou část sledujících tvoří herní závisláci, tady vás bude určitě zajímat, i jak uslyšíte své, chtěl jsem říct přátelé, ale vás spíš zajímají ty nepřátelé. Teď jsem pro zvídavost udělal i přes fakt, že na hraní nejsou tyhle sluchátka stavěna. Oprášil jsem tady svůj skill v CSGO a dal se do zápasu. Sluchátka tímto testem prošly bez jediné chybičky. Hlas spoluhráčů byl krásně slyšet. Fucking no. You still don't know how to play. Be quiet man and shut up, please man. Nice. Look my score and your score. Yeah. Wow, it's very big score. Oh my god. Kroky my nejednou prozradili, že mám nepřátelé v zádech a tak jsem si párkrát zachránil život. Úžasný sluchátka. Zachránil život, kupujte je. Jedinou jejich nevýhodou při hraní je absence smysluplného mikrofonu. Pro použití jako handsfree je také důležité, aby vás volaný slyšel zřetelně i v hlučnějším prostředí, jako je třeba jízda vlakem nebo chůze po rušné ulici. Podrobil se to teda několika testů. Jednalo se o test v tiché místnosti, test vzdálenosti, průniku signálu a také test v běžném provozu. Mikrofon je pro mě na první poslech lehkým zklamáním, jak už jsem říkal. Zní prostě jako běžné handsfree, možná i hůř. No tady je napsáno ve scénáři možná trochu lépe, ale to je na vás, hodnoty si to jak chcete, ale prostě moc o to neočekávejte. Ke komunikaci ve hrách to rozhodně není žádná sláva a v případě videí se tomuto řešení raději úplně vyhněte. Hlas je plochý, chybí mu prostě emoce, barva a jde slyšet výrazný noise cancellation. To šumu. Dobrý, tady se to střihne. Překvapením tentokrát opačného rázu byl test vzdálenosti, kdy i na vzdálenost cca 10 metrů a přes 3 stěny je znát nějaký hlas. Fakt? Spokojí položený počítač, jsem připojený pomocí Bluetooth a pokusím se jít co nejdál. Pouštím svůj pokoj a jsem na konci, na druhém konci mého baráku. Uvidíme, co z této vzdálenosti tam bude slyšet. Nyní se vracím zpátky. Tento testovaný kousek se nám podařilo při slevách na Amazon Prime Day získat za 100 euro, včetně poštovného. To je stejná cena, jako jsem dával za můj Cisco router. A při daném kurzu to dalo cca 2640 Kč. Za tuto cenu jsou jasnou volbou a překonají cokoliv ze stejné cenové kategorie. Sluchátka vypadají dobře, zní dobře a na cestách se prostě dobře používají. Při našem testování jsme však přeci jenom pár vat na kráse našli. Pokud tady nebudete mít zrovna 6 na slevu a budou se pohybovat někde na ty 4000, tak bych opravdu raději zapřemýšlel nad nějakou alternativou. Rozhodně ale nejsou špatné, ale prostě hodnotu 4000 spíše nemají. Doufám, že se vám ty tato recenzička líbila, děkuju všem, co se na tom zúčastnili. Pokud se vám to nelíbilo, tak víte, co máte udělat, pokud jo, tak rozhodně dejte ten lajčík, můžete dát sub, který to tady dole, kliknout na tuhle hlavu a zajděte na naše tech forum.
kde se můžeme povědět o sluchátkách, o reparacích, o počítačích, o notebookích, o Xiaomi mobilech a o všem dalším. Takže čus a taky se podívejte na jedno z těchto dvou videí.